Martino, absolvovali jste tady první trénink ve švédském Malmö. Jak to probíhalo? Trénink jako každý předzápasový. Vlastně rozbíhali jsme se, rozházeli. Znovu jsme projeli kombinace Maďarek, jak bychom je chtěli bránit. A zkoušeli jsme si to, jak bychom my chtěli hrát, jak bychom chtěli Maďarky potrápit. A pokud bychom vyhráli, samozřejmě, bylo by to super. Vy jste přeletěli až dneska, stihli jste se už tady v Malmö rozkoukat? Ještě ne, samozřejmě přiletěli jsme kolem, do hotelu jsme přiletěli kolem 2 hodiny, měli jsme na oběd, hnedka v 5 hodin jsme měli svačinu a odjezd na trénink, takže myslím si, že na rozkoukání bude dost času a nejsme tady kvůli městu, ale kvůli tomu mistrovství házený, takže tak. Přesto vy už to tady znáte ve Švédsku, tak budete třeba i holkám radit co a jak tady a tak dále. Já si myslím, že holky všechny jsou profesionálky, takže radit nepotřebuji, já jim možná tak můžu poradit trošku se švédštinou, trošku po městě, ale myslím si, že z toho házenkářského hlediska nebo ohledně mistrovství jsem tady nováček já, takže to by spíš oni měli radit mě. Zítra Maďarsko, jak se na něj připravit a co případně od tohoto soupeře čekat, protože tam je poměrně dost zraněných před zápasem. Dost zraněných, nemyslím si, že zase tolik zraněných mají, určitě dojdem za Janou Knedlíkovou, která je všechny zná, tak a ta nám určitě pomůže, ale jak je porazit, my se soustředíme na nás, na naši hru, takže klíčem bude naše dobrá hra, dobrá obrana a dát co nejvíc gólů z rychlého protiútoku.